Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 6, cvičení 4. Přečteme si zadání. Do rámečku doplňte chybějící čísla a příklady vypočítejte. Znova si raději nejdříve prohlédnu, co mám dělat. 14 minus 8 s rozkladem, 44 minus 8 s rozkladem, 54 minus 8 s rozkladem. Tady mě připadá, jako kdyby tady bylo 14 minus 8 všude. Já se na to podívám na číselnou osu. Takže první příklad byl 14 Mínus 8 a máme to počítat s rozkladem, s přechodem přes desítku. Takže 14, mínus a mám se dostat na desítku. Takže 14, to je tady, desítka je tady, 1, 2, 3, 4. Takže minus 4 jsem na desítku, jenže já nemám odčítat jenom 4, ale 8. Takže 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8 a jsem zde. Čili ještě za tou desítkou 1, 2, 3, 4. Čili tu desítku jsem postupně odečetl. Nejdřív minus 4, potom minus 4. Takže to vypočítám. 14 minus 4 rovná se 10, minus 4 rovná se 6. Je to tak? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ano, je to tak. Čili když tohle to odečtu na jednou, mí jako minus 8, tak je to 6. Tak, bylo tam ale dál. Teď si to progumuji. Takhle. Výsledek taky dám pryč. A bylo tam 44 čtyři minus 8. Takže já začnu na 44, to je tady, a použij stejný rozklad. Mínus 4, ano, nejsem ale na 10, ale jsem na 40. A potom ještě znova minus 4, a tentokrát nejsem na 6, ale na 36. 44 minus 4 rovná se 40, minus 4 rovná se 36 odečteme na jednou, 44 minus 8 rovná se 36. Čili, kdybych měl 54, 54, takže výsledek by byl 46, čili 54 minus 4 je, ne 40, ale 50, minus 4, 46. Čili, aha, u všech takových příkladů, kde mohu uvidět tento základní příklad, si mohu pomoci stejným rozkladem. Tak jo. Takže tady to jsme udělali, to by bylo zbytečné, to si zkuste ještě jednou, sami zkusíme něco nového. Tak. 12 minus 5 postupně odečtu přes desítku, čili abych se dostal na 10, odečtu 2, ale neodečítám 5, musím ještě odečíst 3, 12 minus 2 rovná se 10, minus 3 rovná se 7, 12 minus 5 rovná se, když to odečtu na jednou, 7. Čili tento rozklad, protože tady vidím také jakoby 12 minus 5, tady také vidím jakoby 12 minus 5, by všude měl pomoci. Je to tak? Zkusíme. Zkusíme. 42 minus 2, ano, jsem na celé desíce, rovná se 40, minus 3 rovná se 37. Mhm. 42 minus 5, 37. Čili 52 minus 2 se na celé desíce, jsem na 50, minus 3 rovná se 47. Čili odečteme na jednou 47. Čili když umíte tento rozklad, klidně ho můžete použít na, v těch podobných příkladech. Fajn. Tak ještě jednou ty rozklady. Vrátíme se tady na číselnou osu, takže 41 do celé desítky, tentokrát do čtyřicítky. Jedna, čili osmičku rozdělíme na minus jedna. a ještě minus 7. Takže minus 1, minus 7, odečteno na jednou minus 8, 41 minus 8 rovná se 33. Který rozklad mě pomůže? Minus 5, tak, ale to není všechno. Ještě máme palec dolů. A ještě minus 4. Čili minus 5, minus 4, minus 9, 55, minus 9 rovná se 46. Jaký rozklad teďka potřebujeme? 43, k, desít, k desítce a potom dál. Tak, jaký rozklad? Minus 3, minus 5. Výborně. 43 minus 8 rovná se 35. Ještě jedno. 44 minus 6. Tak a teď vás nechám. 38. Postupně minus 4, minus 2. Rozumíte? Pokud ne, tak počítejte další příklady, ono tohle nepřijde hnedka. Jsou to už těžší příklady, ale držím vám palce a věřím vám, že to dokážete.